Školy z Prahy 1 opět pozvali studenty ze své spřátelené školy z Bamberku. Hlavním cílem je to, že po pádu železné opony v roce 89 Praha 1 navázala partnerství s Bamberkem jako úplně první partnerství ve své historii a hlavně je to spolupráce mládeže, je to spolupráce jednotlivých škol. Na německé studenty čeká v Praze bohatý kulturní i společenský program. Ten jim připravili studenti a učitelé z gymnázií Jana Patočky a Jana Nerudy. Ubytování mají zajištěné u rodin českých žáků. Gymnázium Jana Patočky se těší z výměnných pobytů už 21 let. Každoroční výměnný týden je pro všechny vždy přínosným zážitkem. Prohlédli si historické krásné město Bamberg, byli ve škole, obdivovali vyučování, protože je to přece jenom jiné vyučování, než je u nás. Zástupci německé školy si připravený program v Praze pochvalovali. Je to tady velice dobře zorganizované. Udělali pro nás mnoho věcí. A my máme také připravený bohatý program. Tak se těším, až přijdou zase oni k nám. Studenti se během výměnného týdne neučí. Místo toho se zdokonalují v jazyce, poznávají zajímavá místa, kulturu, lidi a navazují nová přátelství. Nikdy jsem v Praze předtím nebyl, takže můžete vidět tohle velké město, poznat rozdílnou kulturu a vytvořit si nové přátele. Je to vlastně i super v tom, že poznáme jiné město. Tato výměna je hodně dobrá v tom, že se naučím německy. Určitě je to obohacený jak pro studenty od nás z Prahy, tak pro studenty z Bamberka. Jsme rádi, že ta možnost tady je. Nejen dlouholetá spolupráce je důkazem, že výměny mají smysl. Zpětnou vazbou je především nadšení a úsměvy studentů. Barbora Měkotová, Televize Praha.